Zdravím vás, přátelé, tak ze dne na den jsem se rozhodl, že se stanu youtuberem. No, God! Kolega mi poradil, ať začnu natáčet nějaký vlogy. Já nevěděl, co to je, ne? A on, že to natáčíš celý den, od rána do večera, co děláš za celý den. A já mu říkám, že mám jako nudný pracovní den, jako nic extra. A on, že co budu dneska dělat v tomhle počasí, jo, hnusný. Dneska je neděle, říkám, nevím, no, teď jsem byl cvičit a budeme tady na Subway k Vietnamcům na jídlo. No a potom půjdeme na nákupy, no, budeme utrácet nějaký prachy. A on, že to je dobrý, že ať to natočím. Tak teda první vlog natočíme tady, nejdřív natočíme, jak jdeme tady na Sapu a já vám ukážu potom, co tady mají dobrýho. Já vím, že těch videa na Sapa Trip a různý akce, kde co a jak recenze na Sapu je mnoho, ale dostanete aspoň moji recenzi. Tak přátelé, jo, na Sapu máte dvě brány, jo. Tahle je, já teď nevím, jaká je to brána, ale pokud chcete na jídlo, já doporučuji vyjet sem tohle cestou, jo. Jeďte pomalu, jo, ať si nezničíte kola, protože tady máte Asian asfalt. Takže si můžete fakt zničit auto tady, jo. No a tady můžete rovnou na špiňáka zaparkovat, anebo když na to máte koule, tak vjeďte dovnitř, jo. A tady teď tohle bude asi hlavní brána, brána číslo 4, jo. Tak Sapa, jo, Sapa. No, brána číslo 4. Tady jsou samozřejmě přátelé značky dopravní, ale někteří Vietnamci si třeba ten řidičák koupili, jo. Si někteří Vietnamci koupili třeba řidičák, já si pamatuju, když jsem dělal překladatele, tak se dalo koupit řidičák za 17 000, jo. Stačila jedna fotka a všechno bylo hotový. Možná je to doteď. Já teď nevím, jestli to můžeme jít do kamery, tak tady Fatum, jo, Fatum, jsou dobří. Jo, chutná mě to tam, protože je to tam strašně čistý a jsou tam hlavně záchody, přátelé. To je taky důležitý, takový recenze moc lidí nedělá, jo. Jo, furt, hele, tady mají nejlepší jídlo, jo. A když třeba se to chce, jo, když třeba těch... You taking a shit? Chytne a potřebuješ na velkou, tak jako můžeš rovnou tam, což je strašně příjemný. Jo, prostě jdeš na jistotu. Tam jsou kytky, tohle je, co to je? Pagoda? Tady? No a kdybyste chtěli vědět, co to je za paní tady, tak je to, přátelé, bohyně milosti. Bohyně milosti. Ještě mám vědomosti, no. Ale tady je kachna, tady vpravo, tak akorát to je hodně. Chceš na kachnu, Lásko? No a podívejte se na tu dopravu, jo, to je šílený tady. Ježiši. No to je strašný, no. Dobrý. OK. Ježiši. To je dobrý. To je dobrý, co ten dělá? No to je nějaká menší zácpa, normálně to je na sebe. Co je, jedem? No, tam je to. Co tam je? Dorian. Tam je vyloup. Ne? Je to Dorian, ne? Jo, to ne, jo, asi jo. Jedem. Z toho smradový ovce. Ježiši, co je? Přátelé, jsme si vybrali tady restauraci Dong Do, jo. Krásný to tady mají. A dáme si tady asi takový to typický vietnamský jídlo, no. Tradiční teda, já vám to ukážu, jo, za chvíli. Přátelé, co to je, Lásko? To je krabí polívka? Je. Wow. Ale tohle to je. Přátelé, tohle je, tady tomu se říká káchoto, jo. Já to ukážu. To je dobrý, děkuji. Ale on se to ještě vaří. Tak podíš. No.
Jak se to jí teda? No to se ještě vaří. Ty jo. No. Jo, se šťávou. Takhle, ano. No. Je to skoro bez kosti. Nejsou tam kosti, přátelé, tam fakt nejsou kosti. Přátelé, tohle je krabí polívka, jo, a tohle je krabí mozek. Přátelé, káchoto, jo, může být doslovně přeložen jako ryba pečená v keramickém hrnci. Ká znamená ryba a choto odkazuje na způsob vaření v hlubokém keramickém nebo hliněném hrnci, jo. Je to horké jako kráva, jo. No a ingredience, jo. Toto jídlo je, přátelé, obvykle připravované na kousky z ryby marinovanými karamelové omáčce. Je tam spoustu koření, česnek, chili, červený pepř, ryba, jo. Se potom vaří pomalu a tak, no. A už nic moc o tom nevím. A je to dobré. Přátelé, já vám ukážu, jak se jí s rukama, no. Jo, tak tady jenom naberete tuhle rybičku, jo, dáte pro ženu, to má ráda. Tak, tady máte rýži, tady máte rýži, a když třeba chcete masíčko, koukaj, krabí mozeček, přátelé. To není krabí mozek. Je to krabí mozeček. Ten špenát. Je to dobrý. Je strašně dobrý. A já vám ukážu, jo. Káchoto, jo. To nejlepší, není to maso, ale tohle bříško tady. Tady to bříško. Naštěstí jsem si vzal ženu, která to nemá ráda. Moje žena nemá ráda to bříško, protože tam je tuk. Takže to si dám. No, takže je taky dobré. Přátelé, já vám řeknu, jak je to s těma autama, jo. My jsme vyjeli ze Sapy. Spousta mých kamarádů si myslí, anebo říká, že čumu, co ty Vietnamci tam prodávají na té Sapě, že tam prodávají drogy nebo ledviny, jo. Jo, říkám proč? No, protože tam furt jezdí v drahých autách, jo. A tak, jo, Range Rovery, Gčka a tak. Přátelé, já si myslím, oni dělají normální obchod. Největší pěstírnu marihuanu na Prodej služeb, prodávají produkty, určitě tam jsou možná nějaký lidi, co dělají jiné věci, prodávají jiné věci, ale ty auta ani nejsou drahý, jo. Koukněte se, kolik stojí, já nevím, nová X6. Nová X6 stojí třeba 2,5, 3 miliony, 3 miliony, tím, že jsou pláci DPH, tak 600 odečtou, takže to stojí kolik? 2 400 000, milion budou mít, dneska má každý milion. Milion budou mít, tak to je 1 400 000 si půjčí, přátelé. A před 3 rokama se si mohl půjčovat leasing nebo úvěr s třeba úrokem 2 až 3%. Takže měsíční splátka bylo 22 000. A kdybyste si půjčili dneska s úrokem 7-8%, tak ta splátka není 22 000, ale 25 000. A jestli mají podnikání, já nevím, třeba mají potraviny a denní tržbu mají 30 000, a protože jsou pracovitý a pracují od rána do večera, od pondělka do neděle, což je 30 dní, tak 30 krát 30 dní je 900 000 obrat. Jo. Jo, a 25 000 je třeba náklad, jo, na to auto. Takže ono to je, nemusíte jako v těchto autech jezdit, abyste nemusíte prodávat ledviny. Abyste mohli jezdit, jo, v těchto autech. Tohle nemůžu dát na ne.
Nic moc počasí dneska. No, pěkný to tady je. Co jsi skoupila, Lásko? Přátelé, podívejte se, co jsem si tady koupil, jo. Podívejte se, co tady má, jo. Vůně humidoru. What the hell is even that? Hodně dobrý, tak jo. To je dneska jenom utrácím, to je strašný. Přátelé, tak my jsme tady na Chodově objevili restauraci úplně dole, takže je tady klid a čistota. A mají tady, co to je, Lásko? Bunka. Bunka, jo, rybí polívka, jo, to je strašně dobrý, takže tamhle zaparkuješ, jo, a jdeš tady na bunkách. Dobrý to je. Dívejte se, jo. A hodně masa tam dávají. Hodně, víc než na sapě, že? Že jo, dávají víc masa než na sapě, to je dobrý. Co? Máš tam hodně masa? Na sapě dává víc. Ne. Na sapě je nejlepší. Ne. Tam chutná. Tady mě taky chutná. Tak to ještě nekončím, protože žena mi chce udělat co? Co? Jo, vidím to. Skincare. Skincare, protože viděla nějakou youtuberku, která měla šílený jeváky a pory na chcítě, ale já to nechci být jako ona. A jako chlap se musím umět taky postarat o svoje to. Co to je? Co mi to dáváš? To je mlíko na vyčištění. Mi to nebyla nějaká kravčí. A je tam vidět, ne, ale... Je tam jdu vidět. Nejseš vidět. A proč to chceš natáčet? To je ono, není vlak, lidi to žerou. A aspoň se chlapi začnou se starat trochu taky o sebe, víš co? A ženky mají furt nějaký krémy, ty vole, my nemáme žádný krémy, jo. Třeba mají, jenom ty nemáš. Já mám třeba 12 krémů na svoje boty, jo. No, obličej nemám žádný. Ježiš. A co to je, tak mi řekni, co mi dáváš na obličej, Lásko. A je to aspoň drahý? Tak to vypni, jo, máš. Au, to bolí. A je to dobrý a co? Vypni to. Počkej. Ježiš, dal jsi mi to do oka. Dělej, Ty vole. Au. A přátelé, ještě je reflex, že jako člověk se trefí, jako může chlastat. Máte zavřené oči. Počkej!